Míšo, my se společně setkáváme na tiskové konferenci Clash of the Stars a bylo poměrně velkým překvapením, že tady byl dneska oznámen tvůj další zápas. Ty už teda měla premiéru za sebou, ale teďka znovu a to s Hankou Gelnárovou. Tak co zatím stojí? No, ten náš zápas teda byl už oznámený v Ostravě, je to asi měsíc zpátky a co zatím stojí? Nestojí zatím asi nic, myslím si, že Hance bylo těžké najít jako soupeřku, protože si nikdo nechtěl jít, mě taky nemohli najít soupeřku a Hanka mě vlastně vyzvala, respektive její trenéři mě vyzvali na zápas v Postoji. Je to trošku vlastně bizár, protože já jsem Postoj nikdy nedělala, Hanka se mnou nechce jít MMA, což je jako logický, to je jako jasná věc. Takže takhle, prostě mě vyzvali na zápas v Postoji a je to vlastně win-win, protože aspoň máme obě dvě zápas a myslím si, že to bude jako zajímavý, no. Ty jsi profi zápasnice a přece jenom se o tebe asi bude očekávat větší výkon než od Hanky, i když nejseš postojařka, jak jsi sama zmínila. Pociťuješ na sebe trošku jako nervozitu z toho, že by tam mohlo právě být to očekávání a přece jenom mít tady s tou pozicí favorita do zápasu asi není úplně nejpříjemnější pozice většinou. Já si úplně nemyslím, že bych byla jako favorit, protože jak správně řekla, je to v Postoji, které já nikdy nedělala. A sice mám větší zkušenosti než Hanka, to je jako jasný, ale zároveň tam jde ještě o to, že Hanka má o nějakých 10 kg víc než já, což je jako strašná raketa. A ono v tom Postoji, když ti pak dá jako bombu dobře mířenou, tak je to jako velký problém. Takže si nemyslím úplně, že bych byla já favorit zrovna jakoby v postovém zápase, to určitě ne. Jak jsi sama řekla, tak vlastně ten váš zápas byl oznámený už před měsícem, akorát tehdy to ještě nebyla vlastně úplně oficiální tiskovka Clash of the Stars. Jak vypadal ten měsíc? Už jsi se připravovala? Určitě začala jsem trénovat, začala jsem chodit tady do Lana Gymu, protože to mám kousek od baráku, jsou tam super, super trenéři, já tam zároveň vyučuju brazilské jiu-jitsu, takže začala jsem chodit na tréninky Postoje a musím říct, že ačkoliv je to úplně prostě španělská vesnice pro mě, dělala jsem vždycky úplně něco jiného, pointa toho zápasu v Postoji, držet si distanc, pointa brazilského jiu-jitsu, juda je prostě zase jít na tělo, takže je to úplně něco jiného, ale baví mě to a trénuju. Tebe mnozí fanoušci bojových sportů znají třeba z oktagonu. Tak jak ty hodnotíš vlastně ten rozdíl mezi oktagonem a Clash of the Stars a třeba právě těma tiskovkama, které jsou dost rozdílný? Tak všichni o mě ví, že přezdívku Miss Problem jsem dostala právě v oktagonu a dostala jsem ji proto, protože jsem vždycky na férovku řekla svůj názor, což se asi úplně jakoby nenosí. Zároveň jsem řekla, že OK, jako zápas v oktagonu dobrý, ale já to úplně nemám zapotřebí za každou cenu, prostě jenom protože je to oktagon. Takže já jsem tam měla jeden zápas, ten jsem vyhrála. V prvním kole jsem vlastně udělala něco s rukou Lucí Krajčovič, co byla jejich favoritka, jejich taková jako hvězdička, kterou si budovali, což já jsem bohužel jim jako zkazila. A když pak přišla další nabídka na další zápas v oktagonu, tak jsem řekla díky nechci, protože prostě se mi nelíbilo jako jejich chování, jejich přístup, což musím srovnat teďka s tím Clashem. Ano, je to organizace bizáru, co si budem, prostě je to bizár, je to fakt jako, že ranec věci se tady dějou, ale když srovnám třeba chování toho Lesiho ke mně nebo jakoby k ostatním, tak je mi tady prostě dobře. Ten Lesi, to je fakt profík, chová se ke všem slušně a musím říct, že já se tady cítím dobře, ačkoliv jako ten zbytek zápasů jako je prostě sranda bizár, tak mě je tady jako dobře, no. Musím se zeptat, přišla třeba ze strany Ondřeje Novotného jakožto promotéra oktagonu nějaká reakce na to, když vlastně si už měla tehdy třeba první zápas v Clashi? Nepřišla, nebo takhle, já jsem od jisté doby Ondřeje přestala sledovat, protože on měl jako takový, řekla bych, nevím, debilní řeči na mě v tom svým letem světem, ať už to byla mikina prostě, on furt měl prostě se mnou nějaký problémy, i když tam žádný nebyly, tak on pořád potřeboval jako popichovat a tak, takže mi s problém. Já jsem ho přestala úplně sledovat, nesleduju ani Oktagon, ani Ondřeje Novotného, takže mi to vůbec nezajímá. Samozřejmě vím, jaký na to má názor, vím, jaký na to mají názor lidi, co dělají opravdu jako bojový sporty, většina lidí, co dělá sport, tak to jako zavrhuje. Nicméně já říkám, hele, já tam nejsem od toho, abych dělala nějakou show, nějaký bizár. U mě v prvním zápase byl bizár to, že holka byla o 40 kg těžší než já. Teďka je to bizár v tom, že já jdu jako Postoj, ale nebudu dělat žádný brikule, proti žádný ze svých soupeřek nic nemám, prostě jsem s ním úplně v pohodě, takže jako bizár, organizace OK, ale můj zápas není žádný bizár.
Na druhou stranu, ty nejseš první ani asi poslední profi zápasnice v Clash of the Stars. To Clash of the Stars se stává neskutečným fenoménem. A dneska vlastně tady jsme měli jasný důkaz, protože nadcházející turnaj byl vyprodaný za hodinu. Tak myslíš třeba, když porovnáme právě Octagon a Clash of the Stars, že to má šanci si do budoucna jako konkurovat, protože profi zápasníci to sledují, už se toho i účastní aktivně, tak... Jako já si myslím, že ono to konkuruje už teď, což se Ondřejovi samozřejmě moc nelíbí, jako rozhodně to konkuruje číslama, jo. Nebudeme se bavit o tom, že Octagon je vyloženě sportovní organizace, tohle je bizár, na druhou stranu je 21. století, ten bizár táhne a myslím si, že Lesy má v současné chvíli třeba na takových těch různých, nevím, mediálních tréninkách a tak, má větší čísla, větší zhlídnutí, než má Octagon, takže za mě jako ten Clash prostě je to raketa, je to nesmysl, ale sleduje to každý. I ty lidi, co to hejtěj, tak to prostě sledujou. Poslední otázka na závěr, Míšo. Ty se teda utkáš s Hankou. Máš nějaký predikce tady toho zápasu? Nebo aspoň přání, jak by si chtěla, aby to dopadlo? Tak samozřejmě, že chci to vyhrát, to je jasný, jako zápasník chci vždycky vyhrát svůj zápas. Hele, predikce nemám fakt vůbec jako žádný, nevím, co od toho mám očekávat. Já se určitě nebojím, těším se na ten zápas, ale vůbec netuším, co se mnou udělá, když dostanu 3 děla do brady, nebo prostě kopačku na hlavu, nevím, co ti k tomu mám říct. Určitě tam jdu vyhrát, ale predikce nemám žádný.